Strana 62, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. A já se dívám na tohle cvičení. Takovéhle cvičení už jsme dělali na předešlých videích, ale tady místo těch písmen jsme měli otazníky a říkali jsme si, že je to neznámá část. Takže teďka to vypadá, že to je zapsáno jako rovnice, no a těm písmenům říkáme neznáma. Jak jsme tomu dřív říkali? Že tohle to je celek a ten je rozdělen na dvě části, na známou a neznámou. Takže když to zapíšu, to, co tady vidím, 850 plus neznámá část plus neznámá rovná se ten celek. A já bych rád vypočítal, kolik je ta neznámá část. Takže když si tohle to představím jako nějaké prkno a já chci vědět, kolik je tahle ta část, tak si vezmu celek a uříznu z toho to, co znám a zůstane mi to, co neznám. x rovná se jo, 910 plus 810 plus 60. Takže když to tam vrátím, a napíšu sem 60, takže 850 plus 60 rovná se 910. Počítal jsem dobře. Podíváme se ještě na B. 2100 je celek, a ten celek je rozdělen na neznámou část a známou část. Tady je nejdřív napsaná ta známá, ale ono se to dá napsat i x plus 1500. 90 rovná se 2100. To už je jedno. No a já chci vědět, kolik je ta neznámá část. To znamená, že od toho celku 2100 odečtu tu známou část 1590. Tak a tohle to vypočítáme v hlavě, ale jo. Takže bez tisícovky to je 1100, bez pětistovky to je 600, a bez 90 to máme 510. Jo, je to tak? Je to tak. No, podíváme se, když to dosadíme. 510 to je 1000, 500 to je 2090, a 10 je 100. Výborně, 2100. Tak, a teďka tyhle ty dvě už zkuste sami. Rovnice. Od celku uřízněte to, co znáte, a zůstane vám to, co neznáte. No, a jdeme kontrolovat. Tak tady to máme dobře, takže vy jste od, abyste zjistili, kolik je neznámá, v našem případě tady Z, od celku 9400 jste odečetli 4600 a výsledek byl 4800. Tady abyste získali tu neznámou K, od celku 4576 jste odečtětli 460 a K rovná se 4116. Výborně, fajn. Takže další krůček k tomu, abyste zvládli výpočet rovnic.